Ну, пачек, пани. Пани сидишь. Тоже я тут. Пани сидишь. Ale to jsou takové nešťastné. Co? A je to nějaké jiné. Ah, bohužel. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, Dobrze, to jest. Ale inny się. Ja się zadowolona.